Spletl jsi si někdy s dvojčetem Karin? Venis, čím tě Práža ohromil, kromě toho, že je ultraborec? No ty právě, že moc ne, že jo? Jak se přiznej, bezvaj to řekni, jak to bylo od začátku. Ale jsi říkal, že jsi šílel. Co se vůbec našílel, co kecáš? Ahoj, jak už jste mohli vidět z našeho novoročního postu, tak jsme vlastně dali veřejně, že spolu chodíme, protože se nás na to všichni pořád ptali. A dneska, co budeme dělat? Dneska budeme odpovídat na otázky, které jste nám posílali na Instagramu přes Prážikové stories. A to je asi všecko. Jo, úplně všechno. To je asi úplně všecko. Úplně všechno. Takže prostě odpovíme na co jste se nás ptali, tak na to dneska odpovíme. Je to tak a ne jinak. První otázka, co tu je, bydlíte společně? Nebydlíme. Nebydlíme, no. Já bydlím tady. Já bydlím tam. Přesně tak nějak to probíhá. Jako tady. Bude svatba? Bude? Ale nevím, zatím jsi mě nepožádal o ruku. No, zatím to neplánujeme. Jak se říká, nesmíš chodit moc dopředu. OK. Hele, jak dlouho jste spolu? No, tak už to bude asi přibližně, nevím, 2 měsíce, něco okolo 2 měsíců. No, měsíců. Měsíc. Já se říkám, něco okolo 2 měsíců. No, to odpověď je hrozná. Tak jsme spolu od 3.11., ale jakože ofiko od 1. No jakože prvního jsme to prostě dali na storku ven, ale spoustu lidí, co sledovali jakoby storky, tak asi už to pochopili předtím, možná někdo ne. Ale jo, protože Ranec lidí jako psalo, že jo. Yes. Kdo první chtěl, abyste spolu chodili? Jasně, Venis. Já. Běžela za mnou, rozeběhla se, řekla, Luko, prosím. No, jasně. Jaž, no. Jak to jednoznačně ne, jo. Já? Mm-hmm. Já? Určitě. Jo? Mm-hmm. OK. Jako, nebo já takhle, napište klidně vy do komentářů, kdo si myslíte, že chtěl chodit první. Spletl jsi si někdy s dvojčetem Karin? Jako v poslední době už ne. ale na začátku, když jsme se úplně jakože začali bavit, no. A tak jsem se přestěhoval, že ho s váma do Prahy. No. To je třeba 5 let zpátky. No. No a právě Véňa tam bydlela na baráku, bydlela tam i Karin. A třeba první 2 měsíce jsem vůbec ji nedovedl rozeznat. Jakože vůbec. Ale no, jako vážně. To jsem jako špatně. Teď jsem měla vyholenou hlavu. Ale stejně fakt ne. Počkej, musíme tady dát teďka fotku ne. Toho, jak jsem vypadala před 5 lety, jo. A schválně si byste si jakoby spletli mě s Karin, protože to jsou jako dvě rozdílné bytosti vzhledem k tomu, že já jsem jako půlku hlavy měla vyholenou, ale jako chápu. Ale fakt jsem si vás spletl. Jo. Jakože fakt, jakože... Ta vyholená hlava nepomohla k tomu, abys nás rozeznal, jo. Já jsem vás vždycky viděl z té druhé strany. A jo, takhle, ok. Kouká Venis na fotbal? Jenom když musím. Nemusíš. Tak jako jednou za čas mi řekneš třeba, že pojď se sem pojďme, budu se podívat na no co takové. No ale jakože, jenom když chceš, jo. No tak jako já jsem nikdy za to nepřišla, že jo, Manchester United, jdem se podívat za to. Tak takhle to nikdy úplně jako nebylo. To ne. Ale jo, jednou za čas se na tom jako seknu, sice už je to hodně dávno, co to bylo naposled, ale koukala jsem se s tebou někdy. Ne, jako jo, určitě. Ale jakože bych si úplně jela nějaký jako fotbalové věci, tak to jako zatím ne. Zatím. Já myslím, že se to tak ani nezmění. To no, jako ale... se nikdy nestane určitě. Co, že bys se zajímal fotbal? No. To jako asi nízká pravděpodobnost. To je podivný, ty vole. Nevadí ti, že Venis jiná národnost? Ne, nevadí. Proč mi to mělo vadit? A... Spíš naopak bys měl být rád, ne? Ne, ale fakt, já jsem předtím, co jsem chodil, tak byla holka z Kolumbie. Takže mě právě baví, jakože jiný národnosti než český. Proč jste to nechtěli dávat veřejně, že jste spolu? No asi jsme chtěli tak nějak jako předejít prostě nějakým, já nevím, prostě nepříjemným situacím, že jsme si mysleli, že když to budeme tak nějak mezi náma, prostě v rámci našeho soukromí, že to bude takový jako klidnější a víc jako v pohodě, ale prostě před váma nic neutajíme. No ono hlavně, já jsem to vůbec jako nechtěl dávat veřejně, ale prostě furt vždycky, když jsme točili, nebo i vždycky na storyčka, tak lidi nám prostě furt psali, že jo. Nebo a to bylo já jsem dal otázky v posledních třeba 2 měsících, nebo v posledních i 3 měsících
A to bylo non-stop jenom chodí zvenis, chodí zvenis, chodí zvenis a nic jinýho. No. Tak pak už jsme právě řekli, že to prostě dáme ven, že stejně si to všichni myslí. Takže asi to nějak bylo... tak, asi nějak tak. Jako u mě to bylo třeba 80% otázek, jako co ty a práža, jste s prážou, víš co. No. Takže už nás to spíš i otravovalo, že právě se lidi furt ptali a takhle aspoň nebudou otázky. Takže to je lepší. Kdo je starší? Já. O rok. Když jste se poznali, začalo to mezi vámi jiskřit hned na začátku, nebo od začátku? Jako za mě nejiskřilo úplně jako nějak, já jsem byla normálně, jsem byla v pohodě, že jo, prostě. Hele, no hlavně... ty právě, že moc ne, že jo. Já co kecáš? Tak jsem přiznej, dodmaj to řekni, jak to bylo od začátku. Ale jsi říkala, že jsi šílel. Co jsem vůbec našílel, co kecáš? Jo, říkal jsi, že jsem ti byla hnedka od začátku. To, že jsi mi líbila, neznamená, že jsem šílel. No tak v mém překladu je to vlastně, že jsi ze mě šílel. Prostě, co jsem řekl, že akorát, když jsem Véňu viděl, takže prostě byla hezká, to je celý, že vůbec nikdo nikde nešílel. Takže ze mě šílel. No, takže asi tak, takže ne je odpověď. Venis, čím tě práže ohromil, kromě toho, že je ultraborec? Tady, merch v popisku. čím mě ohromil? Tak asi svou inteligencí, že jo? On je takový jako inteligentní chlapík. A ty lidi prej tomu nevěříme, jo? Ne, ale jo, tak kdybyste ho znali jako osobně, tak byste viděli, že je to jako hodně inteligentní, celkem i decentně jakoby moudrý človíček a to je asi to, co mi jakoby na mužích imponuje, takže asi můžu říct, že tady tímhle s tím. Proč jenom decentně moudrý? Tak jako by, víš co, pořád je jenom 26 nebo kolik. Ok. Budu to brát jako pochvalu asi. Nic jinou nezbývá. Snědla ti Venis psa? Ne, zatím ne. Zatím ne. Zatím ne. Ono to bude s tím, že zatím žádnýho nemá. Co chci koupit, to je důvod, proč jsem se bude koupil. No? Nedá Venis nějaký moudro? Pojď. Moudro? Pojď nějaký moudro. Nějaký, ale elitní úplně. Elitní moudro? Ježiši Kriste, počkej. Nevím, jestli je to úplně moudro, spíš asi moje předsevzetí, než úplně moudro. Že je fajn a je na čase asi jakoby realizovat všechny věci, na kterých se jakoby fokusujem, že to není jenom o tom, o těch věcech mluvit, ale fakt je i realizovat. Jedna z věcí, na kterou jsem jako maximální fokus, jestli je to moudré nebo není, netuším, ale je to minimálně to, na co se chci tenhle rok soustředit. Vůbec není ten styl moudra, který jsem chtěl. A jaký, já vím, jaký jsi chtěl ty styl moudra, ale to na ně neskoušej. Jde jedno, Bobby, prosím. Ježiši Maria, jo, to já nedám, prosím. To já nedám. Tak zkus to ty a já se od toho možná odrazím. Ne. Nebo začni to moudro a já ho dokončím. No tak, dobře. Jo, když chceš, aby byl nový rok dobrý, tak si ho udělej dobrý. Yes, dobrý. Yes, jsme zpátky. Ach jo. A co vám na tom druhém přijde nejlepší a co naopak nejhorší? Třeba to musím přemýšlet. Můžeš začít ty. Díky moc. nejlepší, jo. Hele, nejlepší asi jsou asi dvě. Jo, dvě. Jedno, že Veňa je jako hodnej bobek prostě. Jakože fakt jako hodná. Což je úplně nejvíc top a to je asi na holce úplně ranec jako cením. A druhý jsem kurva teďka... Jo, málo jsem to zapomněl, vole. Ale druhý, že neřeší hovna. Čím chci říct, snaží že... Se. Snaží se. Ale nechodí za mnou, že hele, tohle řekl tohle a ten to udělal toto. Takže to je druhý věc, protože to jsou přesně věci, které já úplně nenávidím řešit. A to jsou jako ty nejlepší a nejhorší, jo. Třeba nevím. No nic. Ne něco určitě, jo, jenom teďka se můžu vzpomenout, jo. Ale počkej. Tak běž ty, já se vzpomenu během toho. Tak fajn, tak a mezi tím řeknu. Já začnu od nejhoršího a pak půjdu na dobrý. Nejhoršího, co na tebe je, že jsi občas trošku urážlivý. Nejsem. Ve většině případě nejseš, ale když už jsi, tak úplně okay, jako... Okay. Extremely. No, jakože když se nasedu, tak se mnou nejde hýbnout. No to nejde, tak bych to popsal. To jako nejde, no. Se může člověk snažit jako hýbat, z jaký strany chce, ale prostě nehýbne. Slovovám. Nejhorší teda věc na Véně, že je hrozně naivní. Hrozně. Jo, hrozně a všem extrémně moc věří a mě to vždycky vytáčí, protože já nevěřím nikomu. Takže naivita je 100% jakože. No. No a já pozitivní, tak já už jsem říkala, že jo, že jsi chytrý a tak, a takže to nebudu zmiňovat znova, takže povím si něco novýho.
asi to, asi pozitivní, jak seš. Mm-hmm. Víš, že prostě jakoby fakt jako 0,1%, že by jsem za tebou došla a ty by si byl nějak jako naštvaný, dojebaný nebo něco takového. Víš, že si jako yes, udržuje yes. Prostě neustále nějaký jako pozitivní mood, to je fajn. Váhal někdo z vás jít do vztahu, aby se mezi váma nepokazilo kamarádství? To asi jo, ne? Jo, určitě, určitě jo, určitě jo. Tak to bylo jakože asi největší téma prostě, no. Takže určitě jo, ale věřím, že prostě jsme natolik jako dospělí a nejenom, nemyslím věkem, ale... Mentálně. Tak, že i kdyby se něco posralo, tak prostě furt budem nejlepší kámoši. Takže tak. Nevadí Venice, že trávíš tolik času sledováním fotbalu? To mi nevadí, aspoň v klidu, takže asi v pohodě. Díky moc. Který dva týmy budou ve finále Ligy mistrů podle tebe tenhle rok? To je asi na tebe. Podle mě? Asi jo. Tak bude aspoň na výběr. No nevím, tak zkus nějaký dva, který znáš prostě. Dva týmy a jako úplně celosvětový. Mm-hmm. Bayern. No, a s kým bude Bayern ve finále? Jestli to trefíš, tak chcípnu potom, ty vole, jestli pak budou. Víš, já nevím taky, kdo bude. Tak ano, tak třeba ten tvůj Manchester, že jsou asi taky dobří, jinak by se nesledoval, ne? No, oni jako úplně nepostupili ze skupiny, ale můžeš zkusit někoho jiného ještě. Okej, okay, tak fajn, tak jestli můžu ještě někoho dalšího. Arsenal. No, ty taky, no, ty jsou úplně v prdeli. Fakt? Mm. Co se s nima stalo? No, dlouhá story, že jsme byli hodinový podcast. Ty jo, fakt jo. Mm. Ty jo. Tak jestli jsou i oni v řití, tak nevím, no. Ostrava Baník to asi nebude. Baník asi ne. Ty jo, tak těžko říct takhle z hlavy. Třeba bys to trochu rozebrat, ne, kdo by tam mohl být. Tak bych řekl, aspoň třeba nebo byli na výběr třeba tři nějaký. Asi Barcelona, Liverpool a Atletico. Tak Liverpool. Takže Liverpool. No. Je okay. To možný? Jako, možný to je, že? Možný to jako určitě. OK. Tak uvidíme, jestli bude v finále Bayern-Liverpool letos v finále Ligy mistrů, tak tě tam beru. Kurva, fakt neberu. A ty lidi teď jest, budeme jim fandit. Plánujete děti? Ty vole, to určitě, jako teďka určitě ne, ty vole, nebo já aspoň minimálně neplánuju. Minimálně prvních 10 letech. Já určitě neplánuju teda. Nebo jako někdy jo, a ne teď, ty vole, no, jsem ještě, je ještě mladý, jako hodně. No. Hodně mladý. Jsme dva. Jo. Dva hodně mladí. Dva hodně mladí. Sice o rok starší, ale furt hodně mladý. Jak na to reagovala Karin? Ne, tak segra byla ráda, že jo, segra mi prostě přeje štěstí, přeje mi lásku, ona je hlavně úplně nejradši, když mám nějakýho týpka, protože si vždycky myslí, že jsem hodnější a že mě nějak jako změnil, tak no, uvidíme. Jo, segra byla úplně v pohodě, ona podle mě byla i ráda, víš co? Tak 100% byla ráda. Jo. No. Jestli máme nějaké plány do budoucna společný? Myslím si, že ani jeden z nás jako nějak úplně extra moc jako neplánuje, minimálně v těch jako vztahových věcech, samozřejmě v těch pracovních, to je úplně co jiného, nemám prostě naplánovaný úplně všechno, že jo. Ale v těch stavích asi nic, prostě chci být v pohodě, mě to stačí, já jsem spokojený, mě stačí fakt málo. Chtěl bys nebyl. Ale já chci jenom jednu jedinou věc, klid, já když mám klid a nestresu se, tak já klid jsem... se mnou, tak to nebyl dohromady. ale fakt, mě stačí klid a já jsem prostě spokojený, v pohodě, ven mě nic nehrotí, takže můj plán je, aby se nic neměnilo, to je můj plán. A co se týče nějakých pracovních věcí, tak určitě spolu budeme točit, co už jsme i točili, ale budeme točit některé věci. Pořád budeme určitě točit jakoby s Karin hodně, ale pár občas natočíme i něco jakoby spolu, jako sami. Takže to je asi jako takový plán, který se můžete těšit. Takže tak. A pak ještě s tím hadrama to chceš zmiňovat, nebo to nechceš zmiňovat? Yes, dobrý plán. A ještě merch, který vlastně jakoby vyšel. A v tuhle chvíli tam ještě asi nějaký kusy jakoby budou, ale už se to doprodává. Takže si myslím, že třeba do konce ledna 100% dobře vyprodaný. Ale budeme dělat jakoby další kolekce a tak a všechno už to vlastně budeme dělat spolu. Protože Veňa rozumí prostě módě a těmhle srandám mnohem víc. Mnohem víc než já. To je pravda. takže hlavně mi s tím bude pomáhat a budeme to nějak tak jako konzultovat spolu a tak. Takže další kolekci už bude mít jakoby z poloviny na starost Véně a z poloviny já.
Takže a na to se třeba mega těším. Těším se na nový mikiny, těším se na čepice. Takže a hlavně uděláme nějaké holčičí věci, ne? Dobro, jsem třeba minimálně na to jo, léto. Na léto, jo. Jako teďka ještě ne, ale na léto uděláme nějaký kropy a tyhle strany. Yes. Tak jo. Tak. Můžeš to ukončit. Čím to mám končit? Ale, tak už jsme vám odpověděli na všechny vaše otázky, nebo ne všechny, asi většinu, nebo kolik vlastně. Na většinu těch otázek, které jste nám položili. Doufám, že jste uspokojeni. A pokud byste měli nějaké další otázky, tak nám je asi můžete dávat do komentářů, my se budeme snažit třeba nějakým způsobem odpovídat. A děkujeme za všechny ty přání, které jste nám poslali, byly od vás opravdu hezký, že jo? Dostali jsme jich spoustu. Ranec, to bylo crazy, jako já jsem možná nikdy životě nedostal tolik zpráv. Jo, no, tak to já jako nevím, no. Asi ne, asi taky ne, no. Jakože fakt jako ranec, no. Takže to asi vážíme, takže děkujeme. Yes. Bylo to příjemný, no. Takže děkujeme. Takže děkujeme. A pro dnešek je to asi všechno, ne? Yes, asi jo. Asi jo. Tak jo, tak pro dnešek je to všechno, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího videa. Tak pa. Yes. To bylo sehraný.